Ahoj rybáři, vítám vás u 8. dílu seriálu Českého rybářského svazu Začínáme rybařit. Tento díl bude o zákazech. Ukážeme si zakázané metody lovu, ale i místa, kam určitě nehodit nemůžete. A na závěr se podíváme, jak je to se vstupem na příbřežní pozemky. Na úvod je třeba říci, že jsme rybáři a ti si vedou k vodě především pruty. Je zakázáno ryby střílet, bodat nebo tlouci. Stejně tak nesmím používat zařízení, jako jsou vrše, vězence nebo slupy. A ani jakákoliv stálá zařízení pro lov ryb. Ryby nesmím lovit do ruk, ok nebo na šňůry s mnoha háčky. Nesmím používat prostředků výbušných, otravných nebo omamných látek. Filmem Zlatí úhoři se tady určitě neinspirujte. Zakázán je také lov do sítích, jiných je než je čeřínková síť do velikosti 1 m². Zákaz je lovu pod ledem a lovu pomocí elektrického proudu. Samozřejmostí je účelný zákaz lovu ryb hájených nebo podměrečných. Stejně tak zákaz lovu ryb mimo denní dobu lovu. Obecně můžeme říci, že co není povoleno, je zakázáno. Takže jinými způsoby nejsou povolené metody lovu. Lovit ryby nesmíme. O povolených metodách lovu jsme natáčeli 6. díl našeho seriálu. Od metod lovu se přesuneme k zakázaným místům, tedy tam, kde jsou ryby před rybáři chráněny. Prvním místem jsou rybí přechody. V rybím přechodu nebo 50 metrů nad a pod ním je lov ryb zakázán. Rybí přechod může být součástí jezu a může mít více podob. Stejně tak nemusí být součástí jezu, jako v našem případě obtokové koryto zvané bypass. Podobné podmínky jako u rybích přechodů platí i u přehradních hrází. Zde ovšem nemůžeme lovit 100 metrů od hráze. Nenahodíme si ze silničních a železničních mostů. Stejně jako v plavebních komorách. Pozor si musíme dávat při rybolovu z lodi. Tento lov je obecně zakázán a povoluje ho pouze uživatel revíru. Nikdy však nesmíme chytat ryby z lodí obytných, takzvaných houseboatů, lodí veřejné dopravy nebo plovoucí zařízení, které slouží k přepravě materiálu, jako třeba tato loď. Zákaz lovu ryb je v místech, kde se nahromadil velký počet ryb, například při nízkém stavu vody nebo znečištění, ale i v situacích, kdy se ryby rozmnožují nebo při přezimování ryb. V situacích, kdy je život ryb ohrožen, například při znečištění, kdy dojde k nějaké havárii, tak kontaktujeme policii nebo uživateli revíru. Nakonec se pojďme podívat, jak je to se vstupem na příbřežní pozemky. Na ty jako rybáři s povolením lovu vstupovat můžeme. Ovšem, pokud není vstup zakázán z obecného zájmu, například při stavebních úpravách. Pokud na pozemky vstupujeme a svým chováním způsobíme škodu, jsme povinni ji majiteli uhradit. A to je z dnešního dílu vše. Já jsem rád, že se dívali a budu se těšit u dalšího dílu.